Země pod vašima nohama. Není tak pevná, jak se zdá. Je živá. Věčně v pohybu. Někdy se hýbe tiše, pomalu, ale někdy se utrhne. Ve velkém. Jako v Maršově roku 1967. Jsme tady v oblasti vnějších západních Karpat. Horniny se tady nazývají Fliš. A je to velice nesourodá směs jílovců, slínovců a pískovců, které tvoří různě mocné vrstvy. A tato oblast, kde se nacházíme, je jedna z těch, kde je těch sesuvů nejvíc. Sesuv je relativně rychlý pohyb horninových hmot po svahu. Těch příčin je celá řada, nejčastěji u nás jsou to srážky, které nasytí ten materiál vodou a ten potom ztratí stabilitu a začne sjíždět dolů. Ten sesuv v Maršově vznikl tak, že došlo ke zvětrání té vrchní části horniny, na které se úplně jako slupička utvořila půda. To, co se tady pohlo, je zvětralá směs jílovců a pískovců. A právě na tom rozhraní od té relativně nezvětralé horniny a toho, co zvětralo, tak tam se nahromadila voda a díky ní došlo k sesutí těch zvětralých hmot po svahu dolů. Ten sesuv z roku 67 začal tady v té horní části svahu, kde se ten svah stává strmějším a zasáhl celé to údolí a dokonce tady zasáhl i druhou stranu za potokem, což znamená, že ty hmoty tlačily nebo zdeformovaly i to koryto potoka, které tam bylo. Takže odsud ten sesuv začal a odsud ty hmoty se začaly přesouvat dolů po svahu. Sesuv se, dejme tomu, hýbe rychlostí až rychlé chůze. Nicméně se může pohybovat také v řádech třeba 80 cm za hodinu, což je pohyb, který okem se těžko dá zjistit, ale třeba v těchto podmínkách tady bychom slyšeli, jak praskají kořeny. Ty tlaky, které ta půda vytvořila, byly dostatečně velké na to, aby zdemolovaly tedy já nevím, těch 15-18 domů, nebo je výrazně zponičili. Celé toto území bylo v geologických dobách opakovaně postihováno různými typy sesouvání. To taky ukazuje, že prostě ta vesnice byla asi už od samého začátku postavená na nepříliš vhodném místě. A je maršovský sesuv v českém kontextu něčím specifický? Ten sesuv je důležitý právě tím, že i vzhledem k tomu, že není ničím extrémní, tak ukázal, že dokáže být extrémní ve vztahu k té lidské společnosti a dokáže jako kdyby způsobit velké nejenom materiální, ale řekl bych i nehmotné škody vlastně v osudech těch lidí, kteří museli opustit svoje domovy tam, kde byli zvyklí žít. Ten sesuv, to je, já bych řekl, jedno políčko v celovečerním filmu, když si to tak jako představíme. A ty podmínky nicméně k tomu, aby ten sesuv vznikl, tak opravdu tomu muselo předcházet, dejme tomu, těch 60 minutového filmu, aby v jednom tom políčku mohl vzniknout takovýto sesuv. Mohl bys nás nějak uvést do kontextu, kolik těch sesuvů je, ale těch třeba jakých částek? Pokud si to dobře pamatuju, kolem 17 000 sesuvů v rámci České republiky. V kontextu světa sesuvy v alpských státech, jako třeba Rakousko, Itálie, každoročně jsou zodpovědné za několik životů, což u nás je extrémní událost, která se stala naposledy v roce 2013, kdy zemřeli dva lidé v důsledku sesuvu a předtím to bylo na konci 19. století v Krkonoších. A
mohl by si nám říct, jak se lidi těm sesuvům mohou přizpůsobit? No, hlavním předpokladem pro to, aby vůbec lidi se těm sesuvům mohli bránit nebo mohli bránit těm negativním dopadům, je vědět, kde ty sesuvy vznikly nebo kde mohou vzniknout. Proto právě Česká geologická služba udržuje registr, takzvaný registr svahových nestabilit, což je databáze všech zmapovaných sesuvů na území České republiky. A v současné době díky té aplikaci webové každý může nahlédnout do té databáze a podívat se, jestli jeho dům nebo pozemek, který chce koupit, leží na sesuvu nebo ne. Tam, kde v minulosti vznikl sesuv, tak je velká pravděpodobnost, že vznikne i v budoucnosti. Je to dlouhodobý vývoj, který se v zásadě nedá zastavit. Je pouze možné ho poznat a pak se mu přizpůsobit.